Ahoj, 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 zdraví vás Krafák u takový nový minisérie o tom, jak začít s World of Warcraftem pro úplný nováčky a začátečníky. K tomuhle, tomu počinu mě inspirovalo moje vysílání na Twitchi, moje livestreamování, kde už jsem párkrát hodil vovko, protože se blíží nový datadisk a jsou tam nějaké nové věci. A dost lidí má jako takový poměrně velmi začátečnícký otázky a zároveň jako i jako říká, hele, já jsem to nikdy nehrál a přijde mi to strašně složitý. A z toho důvodu jsem se rozhodl udělat takovou minisérii, vlastně jak se dostat do WoWka, jak s tím začít a aby vy všichni, kteří se bojíte toho, že to je hrozně rozsáhlý a že tam je spoustu věcí a že vůbec nevíte, co kde, tak abyste viděli, že to opravdu tak není, že to není tak složitý, že to není tak těžký a že když nebudete poslouchat zbytečný, řekněme, namachrovaný lidi, kteří prostě toho znají strašně moc a budou vás prostě hůčet pořád s dalšíma věcma, když se tomu prostě budete věnovat jenom jako prostě na pohodu a jen tak jako prostě pomalu se do té hry dostanete, tak uvidíte, že to je úplně jako úplně v pohodě, úplně vůbec prostě Blizzard vás ze začátku povede za ručičku. Takže já jsem si vytvořil účet, to je jednoduchý, prostě registrace, vyplníte pár políček, důležité je e-mail, který pak potvrdíte, přijde vám prostě, hele, tady klikni prostě, že ten e-mail je tvůj. Tak, a já tady mám, že můžu si dát play for free World of Warcraft. Vidíte, to je šedivej, jinak Hearthstone je zadarmo, můžete hrát, Heroes of the Storm jsou zadarmo, můžete hrát. Starcraft si musíte koupit, Starcraft taky můžete si zahrát demo verzi a Hero of Overwatch si musíte koupit. Tak, ale World of Warcraft nás zajímá, dáme play for free. Play for free nám řekne, že vytvářím World of Warcraft Starter Edition. Ano, dám continue. A zvukový efekt dokonce na webu, krásný, a máme tam Starter Edition. Já se teď přihlásím, tohle je, samozřejmě musíte se stáhnout Battle.net klienta, pokud nevíte kde, tak já taky nevím kde. Download klient, tadyhle je na to odkaz, tady na to, když na to kliknu, tak tady bude, můžete si stáhnout cokoliv, ale nejlepší bude, když stáhnete Battle.net aplikaci, tadyhle Windows nebo Mac. Samozřejmě můžete stáhnout i World of Warcraft Game Installer a ono to stejně, ale vám pustí Battle.net, si myslím. Takže se přihlásím. Špatný heslo. No vidíte to, já jsem si tam vymyslel takový. Aha, protože píšu špatný e-mail. To je trochu fail, ale tak vidíte, že tohle se vám může stát. Dobře, minecraft@gmail.com. Už jsem to tam psal dobře, takže teď už snad se přihlásím do svého účtu. Tak. Battletech, musíte si vytvořit nějaký Battletech, to je takový to, kde se vás lidi můžou přidávat na Battle.netu. Jo, já tenhle ten účet samozřejmě nebudu používat jako oficiálně nebo tohle, takže si tam můžu dát cokoliv, třeba, já nevím, třeba Craferino. Tak. A mám Battle.net, mám, vidíte, že tady mám psáno Starter Edition a můžu hrát, pokud to máte nainstalovaný čest, tak to musíte samozřejmě nainstalovat to v kost, stejně jako třeba, když tady kliknu do StarCraftu, tak mi to píše try for free, ale u WoWka mi to píše play, z toho důvodu, že já už mám WoWko nainstalovaný na svým počítači, vy ho budete muset tady nejdřív, asi pravděpodobně tady budete mít taky try for free a to vám spustí instalaci. Takže teď to bude trošku hloupý, protože já už to WoWko mám nainstalovaný, ale každopádně, když dám play, tak se mi spustí hra, automaticky mě to přihlásí do hry a dámy, protože nemám ještě vůbec žádnou postavu vytvořenou, tak mi dává teď na výběr server, abych si vybral, kde budu hrát. Tak, tady už začínáme trošku s nějakým,
tím tutoriálem, protože vy si musíte vybrat. První se vám samozřejmě otevřou anglický servery, to znamená, že se na nich mluví anglicky. Pokud náhodou jste lepší v jiném jazyce, tak je tady na výběr němčina, francouzština, španělština, ruština a italština. Dokonce jsou i dva italský servery. A turnament vám nepůjde, protože nejste přihlášený do turnamentu. Turnament je prostě speciální PvP turnajový ten. Takže máme angličtinu vybranou tady dole a já si teď vyberu server. Seřadím si je podle typu. Možná už víte, kam půjdete. Pokud chcete hrát třeba s náma v naší guildě Diamond League, tak my hrajeme na serveru Wildhammer, takže to bude asi nejlepší se seřadit podle jména. A tadyhle je Wildhammer, na který my hrajeme. Já to teď seřadím podle typu a řekneme si, co jsou typy. Typ serveru může být normál, PvP, RP a RP PvP. Co to znamená? Normál server je, že když se někde ve světě potká horďák a aliančňák, tak na sebe nemůžou útočit, prostě jsou prostě v PvE režimu. Nejsou PvP, znamená player versus player, a PvE znamená player versus environment, to znamená, že hrajete proti počítačovým těm. Když jste v PvPčku a potkáte se někde aliančák a horďák, tak na sebe můžete útočit. Samozřejmě, že to neznamená, že hned automaticky na sebe všichni útočejí, ale ta možnost tam je, takže vám hrozí prostě nebezpečí, že na vás se někdo vrhne a zabije vás. Servery RP znamenají roleplaying, což já třeba neprovozuju, ale existuje spousta lidí, kteří to mají rádi. Je to takový, že prožíváte svůj charakter, že nemůžete třeba do chatu napsat OMG, give me a fucking gun, nebo něco takového, ale musíte tam prostě třeba jako mluvit jako ta postava, jako milí příteli, žádám tě, připoj se se mnou v mém dobrodružství a navštiv se mou dungeon, nebo něco takového. A RP PvP je to samý, je to roleplay server, ale PvP je tam zaplý, to znamená, že když se potkají hordáci, aliančňáci, tak to sebe můžou se mydlit. Tak. Potom ještě je tady záložka charakter, kde uvidíte, pokud na nějakým serveru budete mít už vytvořený nějaký postavy, tak kolik tam máte postav. A tady je population, což znamená, jak ten server je obsazený moc. Tady vidíte, že je pár serverů, který jsou high, to znamená, že už je tam fakt jako hodně postav vytvořených a může se vám někdy stát, když se do něj budete přihlašovat, že budete ve frontě a budete čekat, než vás to tam pustí. Naopak, když si to seřadím takhle obráceně, tak tady je new players, což znamená, že ty servery jsou nově vytvořený a je doporučený, aby na něj ty lidi šli. Takže půjdeme třeba na Azul Nerub, protože je to název jedné lokace, jednoho dungeonu z Lich Kinga, takže mě to celkem láká, jinak je to docela jedno, jaký si vyberu. Tak, přihlásil jsem se do toho serveru, teď jsem na serveru Azul Nerub a teď si můžu vytvořit postavu. Vytvoření postavy je v několika krocích. První krok je, že vy si vyberete, jestli chcete hrát Alianci nebo Hordu. To prostě závisí na vás, co se vám líbí. Jo. Alianční rasy jsou Human, Dwarf, Night Elf, Gnome, Drenej a Worgen. A hordáci jsou Ork, Undead, Tauren, Troll, Blood Elf a Goblin. Pandaren je speciální případ, který může patřit jak do Aliance, tak do Hordy. Začíná jako neutrální charakter a někdy kolem levelu 13 nebo tak nějak si vybírá, ke který straně se může přihlásit. Takže za Pandarena můžete hrát za obě strany. Pokud začínáte s Vovkem, nedělejte si s tím žádný velký hlavy. Vyberte si podle toho, co se vám líbí. Třeba se vám bude líbit Batelfka, tady nahoře přepínáte mimochodem pohlaví. Třeba se vám líbí Batelfka, hrajte za Batelfku. Třeba máte rádi trpaslíky, hrajte trpaslíka, je to úplně jedno. Já začnu asi za Hordu dneska, protože hodně hrajou Alianci, na streamech hrajou Alianci, tak ať si užijete taky Hordy. Takže vybereme si klasiku, vybereme si Orka. Vybereme si chlapa, protože orkyně jako ženský přece jenom nejsou úplně nejvíc přitažlivý, takže budeme hrát chlapa. Tadyhle vpravo si vybíráte klasu. Klasa je vaše povolání, co hrajete, jestli jste válečník, nebo paladin, nebo hunter, roguna, priest, šaman, mage, warlock, monk, druid, demon hunter, a nebo death knight.
Demon Hunter je novinka a vy ještě za ní teď hrát nemůžete, protože nemáte předobjednaný Legion. Tak, pokud chcete hrát za něco, co je vyšedivělý, tak si musíte zvolit jinou rasu, protože jenom některé rasy můžou hrát jenom některé povolání. Třeba jak vidíte, ork nemůže být paladin ani priest. Na druhou stranu, undead může být priest, taky nemůže být paladin. Pokud chcete paladina za hordu, tak to může být Tauren nebo Blood Elf. Nebo to myslím všechno, Tauren a Blood Elf, trollové nemůžou být paladini, tak. Takže já třeba, já nevím, já začnu s Hunterem, já, když se mě lidi ptají, jaká klasa je pro začátek dobrá, tak já říkám, hele, asi Hunter, anebo Warlock. Protože jak vidíte, tak tadyhle vzadu oba dva tyhle ty pánové mají petíka, který jim pomáhá. A možná Hunter je úplně nejlepší, protože je takový hodně podle mě jednoduchý. Rozhodně vůbec neposlouchejte lidi jako jo, ale Huntři mají v raidech na starosti spoustu věcí jako trapky a tohle. Vůbec si neposlouchejte, to jsou věci, které vás ještě nezajímají. Pokud někdy budete chtít raidovat, tak si klidně pak vylevelíte jinou postavu. Na začátku prostě, ježišmarja, na začátku je prostě pro vás důležitý, že si chcete zahrát, dostat se do toho světa a potřebujete co největší jako pohodu. A díky tomu, že mám tady toho peta, tohle, tady prasátko, tak mám v pohodu v tom, že to prase jde k tomu mobovi, útočí na něj a já stojím vzadu a jsem v pohodě a střílím do něj. To je obrovská výhoda Huntera. I Warlocka, ovšem Warlock začíná s impem, který moc ne, ty potvory na sebe nenatahává, ale pomáhá vám s damage. A myslím, že od levelu 10 máte teprve démona, který vám pomáhá, jakože ty potvory skutečně jako na sobě drží. Takže proto říkám, doporučuji začít s Hunterem. Takže začneme s Hunterem, další krok je customizace postavy, to znamená, že si vybíráte prostě různý, jak bude být ksicht, jak bude mít vlasy a tak dále. Pak je tady tlačítko Randomize, který můžete takhle zkoušet a on vám prostě bude se různě měnit. Jak říkám, tohleto je na každým z vás, vyberte si vzhled, jaký budete chtít. S tím asi nemusíme se tady vůbec jako nějak víc zaobírat. Já si vybral třeba úplně toxicky zelenýho. Jméno, musíte si vymyslet nějaký jméno samozřejmě, s jakým budete vystupovat v tom světě. Důležitý je, že jméno musí být písmenkový, může obsahovat jenom písmenka. Nejde dvoumístní, třeba Mirek, Hunter, nejde, když dám finish, napíše mi to only letters. Nemůže obsahovat ani podtržítka, jenom letters, jenom prostě písmenka a jednoslovný. Jednoslový písmenkový, takže si musíte vymyslet něco, prostě, co je jedno slovo. Někdy je to docela těžký, někdy je to docela nejtěžší krok ze všeho. Jo. Vymyslíme třeba Crafhunter, jakože to je Crafhunter, tak to asi bude volný. Tak, jsme na obrazovce výběru postav, já mám jenom první postavu. Tady vidíte, nahoře mám napsáno, že jsem na Azionerubu. Když kliknu na Change Realm, tak mi vyskočí zase taková ta tabulka s těma světama. A tady vidíte, že už je jednička, což znamená, že tam mám jednu postavičku. Já když na to poklikám, tak mi to tam skočí a vidím tady svého Crafhuntera. Pokud chcete vytvořit další postavu, máte tady tlačítko Create New Character, pokud si můžete vytvořit další postavu. Tady je tlačítko Restore Deleted Character. Když náhodou si smažete postavu, tady je na to tlačítko Delete. Chcete smazat blablabla, když tam napíšete tady delete, tak se vám aktivuje OK a můžete smazat. Kdybyste si smazali postavu náhodou, tak tadyhle pomocí toho tlačítka ji můžete restornout zpátky. Pak je tady tlačítko addons, který já teď si dislabnu všechny addony, protože, jak říkám, já už Vovko mám na počítači nainstalovaný, takže hraju z toho instalovaného, takže tady mám i addony, já si je vypnu všechny. Vy tady nebudete mít nic, vy tady budete mít tlačítko addons a tohle, co já tady mám vypsaný, to budete mít prázdný. S tím si zatím nedělejte vůbec žádný starosti, k addonům se dostaneme jindy. Tak, menu vám vyskočí takovýhle menu, který pro vás na začátku bude asi důležitý, že budete mít čerstvě nainstalovaný Vovko, protože v záložce systém si budete chtít nastavit grafiku, jak chcete, aby to vypadalo a tak dále, rozlišení, jestli to chcete mít full screen, window a tak dále a tak dále. To samý sounds,
Tady si nastavíte, jak moc to má řvát, co to má hrát, jestli to má hrát hudbu, což my třeba teď si můžeme zapnout klidně do videa hudbu a tak dále a tak dále. V language si můžete vybrat, pokud byste nechtěli hrát anglicky, ale třeba německy, jak si můžete vybrat němčinu. A to je zatím pro vás všechno. Jinak advance by vás také ještě možná mohlo zajímat, protože se tady nastavujete, jak moc FPSka pojedou, když to máte, když jste ve hře, anebo když se altabnete pryč, tak jaký budou maximální FPSka, ale jako to už je na vás, tohle je prostě klasický nastavení. Tak, enter the svět, enter the world, znamená to, že se dostanete přímo do hry a na začátku bude nějaká animace, která vám prostě řekne nějaký věci, blablabla, to si můžete poslechnout, když vás to bude zajímat, jestli umíte anglicky hlavně, že jo. A vidíte, pustil jsem hru, a hned, co dělá, je, že mě učí pěkně pomalu, co mám dělat. Tak, načítá se to, ještě trošku se to sekalo. A vidíte, že mi to píše. Right click, ještě mi to také zvýrazní, tu červenou myšku on the vykřičník, to get your first quest. Takže já tady stojím před pánem, který mi nabízí můj první quest. Poslední dobou, od posledního patche se po nalogování to pár minut tak jako divně zasekává. To jsou server lagy, to nejsou vaše lagy. Mimochodem stojíme přímo v nějakým pánovi. Jinak VSAD se chodí, VSAD. Tady vidíte prase, který je se mnou, vidíte, jak krásně se mnou chodí všude. Takže, první quest. Podívejte, jo. Je to fakt prostě úplně v pohodě. Všechno vám říkají, tutoriály, nádherně, jo. Tady nemáte napsáno, co máte dělat. Left click here, když kliknete na tlačítko, tak akceptnete quest. Takže, já dám accept. Ani jsem si nic nečet, jo. Nic jsem si vlastně, nevím, o čem ten quest je, protože jsem línej. Ale oni mi řeknou, otevřete mapu, stisknete M, stisknu M. Hele, čověče, vidíte to? Oni mi tady ukazují, že tady je, tady jsem já. Mimochodem na mapě, pokud se nepletu, tak můžete pomocí kolečka na myši zoomovat. Když to můžete ještě trochu přiblížit. Vidíte, tahle ikonka znamená, že jste to vy a otazníček, tam máte jít, protože tam odevzdáte quest. Tady máte kliknout, když chcete mapu zavřít. A nebo můžu zmáčknout znova M. Wow, a řekli mi, jak se mám hejbat, podívejte se na to. VSAD chodím, 1, 2, 3, 4 jsou ability. Dokonce, když na to najedu, tak mi to takhle zvýrazní. This is action bar, takže můžu používat 1, 2, 3, 4, teď teda jako tam mám jenom jednu abilitu. Ale můžu i na ně i klikat. Vidíte, že když na to klikám, tak mi tady nahoře říká, že nemá na co útočit. Mezerník je jump. Když na něco kliknu takhle normálně levou myší, tak to označím. Vidíte, že jsem se tady vzadu ho označil jenom. A když ta pravá, to turn, to je trošku zavádějící, ale znamená to, že já když ji podržím a dělám takhle s myší, tak se prostě otáčím. A v a du a otáčím se a takhle to funguje. Tak, tohle můžu zavřít. On mi to tady zůstane dokonce, abych na to nezapomněl, tak mi to takhle tady nechají otevřený. To se asi někdy automaticky zavře, až hra uzná, že jsem to. Pomocí kolečka myši si můžete oddalovat a přibližovat kameru. Tak, já tamhle vidím ten otazník, tadyhle je minimapa, na který to taky vidíte. Minimapu si tadyhle pomocí plus a minus můžete oddalovat a přibližovat. Já tady vidím, že tam mám ten otazníček, tak k němu takhle pěkně jdu, kliknu na něj pravým a řeknu ahoj, blablabla, dostanu 40 zkušeností, dám complete quest a hned mi zadává další quest. A vždycky je zajímavý se kouknout, když už ne si to číst, což jsou takový jako většinou keci, tak si kouknu na quest objective. Mám zabít 6 prasat. OK. Zase mi říkají, otevři mapu. A teď vidí, že tady jsem já. A blue area je tam, kde já mám něco plnit. Takhle to zvýrazněný je, že tam mám něco plnit. Vidíte, že to je tady ta jednička, je tadyhle k tomu questu. Že na té oblasti, kde je ta jednička, mám zabít těch 6 prasat, zase zavřít mapu. Takže jdeme tam, mám to i na minimapě, tady nahoře vidíte, že tu oblast mám zvýrazněnou, takže já tam jdu. Jinak, co se Huntra týče, tak zatím nepotřebuji nic řešit. Mám tady jeden spell, který budu používat. Když najedete na spell, tak vám to většinou píše, co to je. Jo? Je to rychlá střela, která udělá 7 zranění. Takže tady mám prasata, který mám zabíjet, takhle v ohrádce.
A on mi dokonce píše, left click to creature to selected. Já když na ní kliknu, tak ji mám vybranou a tadyhle mi řekne left click on Combra Shot to a tak. Já bych na to mohl kliknout levým tlačítkem, ale nebo taky můžu zmáčknout jedničku. A když zmáčknu jedničku, tak jsem začal střílet a podívejte, to moje prase jde a bojuje s tím nepřátelským prasetem. Což znamená, že to moje prase schytává damage, který dělá to prase a já takhle stojím vzadu a prostě jsem na pohodu. Jinak můžu znova použít ten Cobra Shot, protože on mi žere tady vlastně ten fokus, tu oranžovou energii. Tohle to je vlastně vaše postavička, která tadyhle má životy a tadyhle má většinou nějakou energii, kterou používá ke kástění svých abilit nebo spellů. Takže já vlastně takhle, když si označím prase a máčknu jedna, tak vidíte, jak mi to ubilo, znova jedna, znovu to ubilo, znova jedna a teď už nemůžu, dokud se mi to nenabije na 40, protože to stojí 40 fokusů, je to tam napsaný v tom. Takže takhle krásně zabiju další prase, tak. Dostal jsem zkušenosti, tadyhle je dole bar, ve kterými přibývají zkušenosti a hra mi napsala, že mám kliknout pravým na sparkling, na těch, co zářejí ty těla, tady tyhle ty mrtvoly. Když na ně kliknu pravým tlačítkem, tak je vylutuju. Tak, vidíte, klik jsem si k němu a lootuju. Right click to loot, put it on back. Nevím, proč píšu right click, protože já můžu na to kliknout i levým. A lootování se děje na grupy, to znamená, nebo jako na všechny mrtvoly, které jsou v okolí. To znamená, že já nemusím lootovat každý prase zvlášť. Na co se lidi často ptají, je, jak to, že lootuju bez toho, aniž by na to klikal. Takže dám si Escape, Game Menu, tadyhle dám Interface, tohleto tlačítko Interface, a tadyhle přímo v první záložce Controls zvolím Auto Loot. Auto Loot znamená, že jak na to kliknu, tak mi to automaticky hned skočí do inventáře. Tohle je teda první věc. Jinak tohle vás ještě bude možná zajímat. Tadyhle v záložce kamera si můžete ovlivňovat, jak daleko si můžete odzoomovat s kamerou. Já to dávám na co nejvíc, protože to pak znamená, že můžu odzoomovat až takhle, abych měl co největší přehled. Tak, doděláme quest. No, to bude chvilku trvat, protože samozřejmě jste úplně nová postavička. Vidíte, chvilku na mě to prase útočilo, ale ten můj pašák si ho na sebe jakoby přetáhl a tu damage, vidíte, že trochu mu ubývají životy, tak to si bere za mě. On mi pořád říká, vidíte, teď už mi skočil ten loot jako automaticky. Mimochodem, když hrajete Huntera, tak Hunter je mobilní a může chodit. Když kástí spely, takže můžete i jako být mobilní. To už je jedna z pokročilejších věcí, která vás zatím nemusí úplně zajímat. Ale je dobrý to vědět, že Hunter je takhle jako hodně mobilní klasa, že kástí za pochodu. Samozřejmě můžu i takhle stát strašně blízko a pořád střílet, což dřív nebylo, dřív Hunter musel mít nějakou minimální vzdálenost. Tak vylutoval jsem prasa. Napsal mi to, quest complete, press M to open the map a on mi zase řekne, jdi sem, protože tady ten quest odevzdáš. Je to chytrý, že i když s tou mapou hejbu, tak to skutečně ukazuje na tu správnou lokaci. Takže máme jít odevzdat quest, já to vidím i na jiné mapě. Kdybych si zvětšil tu mapu, když je ta věc, která mě zajímá, někde mimo tu minimapu, tak se tady udělá zlatá šipka. Vidíte ji tady v té minimapě, to je směr, který má mít. Jinak tadyhle už vidím ten. Tak, pokud jdete nějak dál a nechcete držet pořád V, dvojitý V jako chůze, tak můžete zmáčknout, dvě možnosti jsou. Pokud máte myš, která má tlačítko zpět a dopředu na straně, který ovládáte tlačit palcem, tak to tlačítko zpět, který je jakoby blíž vám, když zmáčknete, tak postavička auto běží. Druhá možnost je numlock. Ku podivu Numlock funguje na Autorun, akorát si tím vypnete číslička, teda samozřejmě. A pak zase zapnete, když ho zmáčknete znova. Takže tohle to je, když běžíte někam dál a nechcete držet klávesu V. Přišel jsem, mám splněno, dostanu odměnu, mám complete quest, vezmu si další quest, mám zabít 7 nějakých scoutů,
Dám si accept. Tak, teď už mi to řeklo. Ano, mám už quest vzaný. Another quest. Jo, nemám. Aha, on mi to... Another quest is nearby. Je někde v okolí. A já tady vidím na minimapě, že tadyhle mám quest. A tamhle je ten pán. Takže si k němu zajdu. Ahoj, pane. Dej mi quest. Ano, děkuji. Děkuji za quest. Tak, teď se trochu divím, že já když jsem dostal, já jsem dostal odměnu a trochu se divím, že mi hra neřekla, abych si otevřel bágl a tu odměnu si vzal na sebe. Ale tak to vám řeknu za hru. Já když zmášknu C, tak se mi otevře tohle v okno s mojí postavou. Je to jako C, jako asi jako charakter. A když zmášknu B, tak je to jako backpack, jako baťoch. Mimochodem můžu to i naklikat, místo C je tady, charakter info v tomto menu, tady vidíte, že i v závorce je to C napsaný. A tadyhle můžu kliknout na baťoch. Jinak on mi baťoch píše Shift B, protože pokud máte víc baťohů, což já ještě nemám, tadyhle jsou volné sloty na další baťohy, tak pomocí Shift B se vám otevřou všechny najednou. Takže já mám jenom jeden. Dostal jsem tady věc za odměnu, a já si ji můžu oblíct. Jednoduše na ní kliknu pravým tlačítkem a ona se mi automaticky obleče. Nebo, když si ji dám, ježiš, teď mi to teprve píše. Jasně, tu equip, dobrý, tak hra se chytla až teď. Nebo, nemusím na ní klikat pravým, ale můžu ji vzít levým tlačítkem. A když jsem ji vzal, tak vidíte, že to políčko tady je zvýrazněný modře. Ono mi říká, sem si to můžeš oblíct a já to tam pustím a mám to oblečený. Here is your item you equipped, jasný, tak. A teď zase můžu zavřít tohleto. Takže tohleto je úplně základní ovládání. Teď můžete dělat questy. Můžete dělat pár questů. Nezapomeňte, že pořád, když se odhlásím, mimochodem je tady někde hospoda. Hospoda znamená, že když vlezete do hospody, tak restujete. Což tady není, takže s tím se ještě nebudeme zatěžovat. Já se odhlásím, takže budeme muset počkat 20 vteřin, než mi to odhlásí. Pořád máme starter edici. Pořád hrajeme zadarmo. Je tam omezení, jsou tam různý omezení. Mimochodem, počkej, třeba omezení je, že tady vám to píše. Your accounts need to upgrade. Ne, you need to upgrade your account to access this feature. Já nemůžu posílat e-maily ve hře. Nemůžu mít u sebe, myslím, víc jak 10 goldů a nemůžu levelovat nad level 20. Jsou prostě takový různý omezení, které pro tu starter edici platí. Ta starter edice je k tomu, abyste si to vovko vyzkoušeli, ale vidíte, že i s tou starter edici si zahraju, že vidím ten svět, vidím ostatní hráče, který tady běhají, vidím všechno. To, že mám starter edici, vlastně vidím i tady, že mi to píše starter edition a upgrade. Tak, tohleto je teda... Pro úplný základ, myslím, že jsem to, je to video dlouhý, už mám skoro půl hodiny, ale to je proto, že se to snažím vysvětlovat fakt pomalu, jednoduše a pro největší začátečníky. Pokud samozřejmě hrajete WoWko, tak jste se ani sem nedostali, protože už jste to dávno vypli, ale pokud je někdo takovej, kdo by do mě chtěl rejpat, tak znova opakuju, tohle je pro úplný začátečníky, kteří se chtějí seznámit s WoWkem. Není to pro žádný zkušený hráče, pokud už WoWko hrajete, tak ty informace tady, které vám předávám, jsou pro vás úplně zbytečný. To je pro lidi, kteří o tom nevědí vůbec nic. Bojej se do toho WoWka vstoupit, protože už je to hra s velkou historií. A já se snažím jim ukázat, že to se bát nemusí, že je to jednoduchý, že se do toho prostě dostanou. Takže tohle je konec první části, kdy jsme si ukázali úplný základy a v druhé části uvidíme, na co se vrhneme příště. Pravděpodobně si ukážeme, jak se dělá upgrade na plnou verzi WoWka. Ukážeme si možná něco drobného o addonech, možná, to ještě uvidím, zatím se s tím není potřeba rozčilovat nebo zamýšlet se nad tím. Teď máte starter edici a můžete v klidu si levelovat třeba na tu 20 nebo 10 a o nic více nezajímat. Ta hra, jak vidíte, tak ty tutoriály vám ukazujou pěkně, jak to dělat. Stačí mít základní znalosti angličtiny. Dobře, to je teda pro tento díl všechno. Máme krásný půl hodiny, takže vy, co jste to zvládli až sem, tak vám gratuluju.
Doufám, že pro některý z vás jsou tady ty informace užitečný, věřím tomu, protože některé otázky na mých streamech tomu nasvědčujou a já se s vámi teda loučím. Mějte se moc hezky, užijte si života a uvidíme se u dalších videí anebo na live streamech. Úterý, pátek, sobota, neděle, večer, live streamy. Ahoj, mějte se, čau.